Tvůj svět se bude neustále měnit a zvětšovat. Každým dnem v něm bude více barev a tónů. A ty bys to tolik chtěl všechno zachytit a nakreslit. Tak to zkus. Vezmi barvy a namaluj ten svůj svět. V lidových školách umění a pionýrských domech mají děti možnost vyzkoušet své schopnosti a nadání v nejrůznějších kroužcích a souborech. Honem za mnou! Šneček něčí, na ulici tady brečí, na tvářičkách slzy mydlí, kde pak asi chudák bydlí. Brzy pochopíš, že největší radost na světě je ta, kterou uděláš někomu jinému. Děti, které nemají ani mámu, ani tátu, vyrůstají v dětských domovech. Zahraj pro ně představení, které jste v kroužku nacvičili. Ukaž jim kousek svého světa. Nepločnečku, co ty? Já vlez do domečku. A zas pláče a zas brečí, maličký je, škoda řečí, na tvářičkách slzy mydlí, nevíte, kde chudák bydlí. Každý z nás zahraješ nám písničku? Nějakou písničku zahraj. Všechny dveře jsou otevřené, do všech můžeš vstoupit a jsi vždycky vítán. Všude kolem je plno lidí, kteří ti nabízejí své umění a dovednost, své zkušenosti. Můžeš vyzkoušet všechno, opravdu všechno, abys nakonec třeba našel to, co tě bude provázet celým životem. Zatleskáme jí a prosím další. A s kým doma hraješ? S maminkou nebo s tátou? Sama. Úplně sama? Krásně, zahraj nám nějakou písničku. Výborně, prosím tě. A když mamice a tátovi uděláš radost, máš na nějaké přání, čím by tě potěšili? Čím by ti udělali dneska největší radost? Aby nekouřili. Aby nekouřili, to je krásné, zatleskáme jí. Výborně. Děkujeme.